Hi, I'm Zdeněk. I'm traveling around Montenegro on my bike. I visited many beautiful places here. There is one special place I'm always coming back again. In the Mali Hotel and Restaurant Admiral in Peras. Zdravím vás ze Srbska. Na poslední době už jsem si řekl, že bylo dost válení na pláži a užívání si sluníčka. A trošku se člověk cítil komfortně, takže jsem se přesunul k další části plánu. A dnes jsem přejel do Srbska. První dobrá zpráva, volný pohyb funguje bez problémů na hranicích. Jel jsem přes Podgoricu, Bělopolje a teď jsem v Srbsku, v oblasti, která se jmenuje Zlatar, ve městečku Nova Vároš. A za mnou, jestli to vidíte, tak tady bydlím, no, to je obchod s hodinkama, domeček plný koleček, za parádní cenu, super ubytování, se vším všudy, příjemný domácí, paráda. Po cestě jsem nic nenatáčel, cesta byla náročná, bylo to v horách, mezi kamionama, hodně předjíždění a přiznávám se, že jsem super unavený. Takže teďka už nepůjdu ani na závěrečný kapučíno, ale půjdu dneska na závěrečný. Tak ještě, abych vám nekecal jenom, tak mrkněte, jak to tady vypadá. Je to tady paráda. Jsme v horách a jsou tady pekaři a řezníci, zelináři, restaurace, obchody normální. No, takový normální život. Přátelé, ještě malý dovětek, ať vám jenom nevykládám. Mrkněte, jak to tady je, atmosféra a jak to tady vypadá kolem. Takže kolem jsou hospůdky. No. Přátelé, máme další den. První malá vycházka do oblasti Zlatar. Je to tady nádherný. Podívejme se, co tady máme. Takže hotely. Lokální věci, lokální výrobky, suvenýry. Apartmány, ubytování, areál pro děti, dokonce hřiště a míčovou halu. Jo, samozřejmě sjezdovky jsou tady, do této oblasti se v zimě jezdí lyžovat, tak uvidíme. No a samozřejmě, jak vidíte, spousta dobrodružství. Můžete si pronajmout dobrodružství, nebo se můžete nechat odvést k dobrodružství. No a děti to tady mají fakt. Jsou první dojmy ze Srbska, parádní, jak vidíte, a to jsem se dneska jenom trošku prošel. Jinak, touhle cestou jsem sem přijel.